Ahoj všichni, tady Kovy. Jen těžko byste ve světové politice hledali komplikovanější téma než odvolání starostky Vloučné nad Desnou. Šílená věc. Ale za zmínku stojí také Brexit, neboli odchod Velké Británie z Evropské unie. Pojďme se tedy v dnešním videu podívat, jak a proč to začalo a proč Britové vůbec odešli. Vše začalo 20. února 2016 tímhle projevem. The choice is in your hands. Tehdejší premiér David Cameron vyhlásil termín referenda o vystoupení z EU a dal lidem na výběr: odejít nebo zůstat. Mnoho lidí Camerona za vypsání tohoto referenda dodnes proklíná. A vás možná napadá stejná otázka, jako když vidíte Zdeňka Polreicha v show Tvoje tvář má známý hlas. Proč to ten chlap sakra udělal? What the hell did you do to us? Důvodů bylo mnoho, tedy v případě Camerona, v případě Zdeňka těžko říct. Za prvé, v Cameronově vlastní straně, konzervativců, byla velká spousta členů euroskeptických. Například tenhle pán Boris Johnson. K němu se ještě mnohokrát dostaneme. Za druhé, Cameron už předtím 2 velká referenda vyhrál. Vždycky zvítězil názor, který zastával on nebo jeho strana, a tak chtěl zkusit štěstí do třetice. Byl tak trochu jako tvůrci filmů Sám doma. Nedošlo mu, že když vám něco vyjde 2krát, není možná nejlepší nápad to zkoušet po třetí. Ale důvodem hlavním byl tenhle pán. Ten je vám možná taky trochu povědomý, Nigel Farage. Je to takový Mr. Bean britské politiky, povědomí může být i pejskařům nebo fanouškům Hledá se Nemo. Má prostě takový povědomý obličej. No a stejně jako želva z Hledá se Nemo je i Nigel Farage silně proti EU. Je čas vyplavat z Evropské unie. Farage založil stranu UKIP, jejímž hlavním programem byla kritika EU a snaha z ní vystoupit. A UKIP během let nazbíral velkou popularitu. V roce 2014 u voleb do Evropského parlamentu získal 4 miliony hlasů. A David Cameron tyto voliče potřeboval k výhře voleb o rok později, v roce 2015. Takže i když o referendu mluvil už dlouho předtím, věděl, že tentokrát ho bude muset vypsat. And yes, we will deliver that in-out referendum on our future in Europe. Slíbil tak, že pokud jeho strana ve volbách vyhraje, vypíše ho. We are saying the Conservatives are the largest party. The Conservative Prime Minister David Cameron scored a decisive victory. A tak se vracíme zpět do 20. února 2016, kdy byl čas slib splnit. Now I am delivering on that commitment. You will decide. To ale ještě netušil, že po velké volební výhře přijdou 4 měsíce šílených kampaní, které pro něj osobně skončí totální katastrofou. Znáte to, tak dlouho se chodí se džbánem pro vodu, až jeho ucho v referendu opustí Evropskou unii. Who held the referendum that divided the nation. Za setrvání se postavil sám premiér David Cameron, jeho blízká spolupracovnice a ministryně vnitra Theresa May, starosta Londýna nebo lídr největší opoziční strany Labouristů Jeremy Corbyn. Jeho podpora ale byla stejně pochybná jako jeho taneční kroky. No, paradoxně se tak na stejnou stranu barikády postavili 2 největší rivalové britské politiky, Labouristé a konzervativci. A to nebylo úplně běžné. His tax return was a metaphor for Labour policy. It was late, it was chaotic, it was inaccurate, it was uncosted. That's exactly I actually paid more tax than some companies owned by people that he might know quite well. The Prime Minister isn't... Kámoši toho úplně nebyli. Jo, jinak, by the way, tohle to je dolní komora britského parlamentu. Zatímco my máme poslaneckou sněmovnu, oni mají sněmovnu reprezentantů, což, jak můžete vidět, je v podstatě taková velká hospoda. Mr. Speaker. So, Mr. Speaker. Samá politika. Mr. Speaker. Never happened under Labour. Že se jde tak těžko ven. Se teda vedou dneska řeči opravdu, asi ty vole. Naopak naše horní komora parlamentu je Senát, oni mají sněmovnu lordů, což je zase taková velká ložnice. Takže kdo tedy podporoval setrvání Velké Británie v EU, už víme. Kdo byl na druhé straně? Není překvapením, že Nigel Farage, ale také bývalý starosta Londýna Boris Johnson. Skutečný Mr. Bean britské politiky. The Mayor of London, Boris Johnson, was at something of a loose end yesterday. He was left dangling on a zip wire.
It's going well. It's very, very well organised. What they do. And the line was over 150 feet above the ground, leaving him suspended above a crowd. It was all going well, and then not so well. And then really badly. This is the best bit. He actually pulled down the volunteer with him. Každá z těchto dvou stran měla svoji oficiální kampaň. Jak vypadaly? So let's take back control. Vote Leave on the 23rd of June. Oficiální kampaní za vystoupení se stalo Vote Leave. A kampaň to byla vedená natolik zvláštně, že u ní vznikl skvělý film s Benedictem Cumberbatchem v hlavní roli. Pardon, jiný film. Everyone knows who won. But not everyone knows how. Lepší. Cumberbatch ve filmu hraje Dominika Cummingse, šéfa kampaně Vote Leave, která slavila velký úspěch. Z jakých důvodů? Za prvé, reálná nespokojenost řady Britů s Evropskou unií. To ale na nadpoloviční většinu nestačilo. Za druhé, neznalost. Fakt, že většina Britů neměla tušení, co EU dělá a jak vůbec funguje. People knew all the negative arguments about the EU and they couldn't name a single positive about what the EU meant. Za třetí, existující problémy Británie. V kampani se slibovalo nesplnitelné. Například, že odchod z EU vyřeší krizi britského zdravotnictví. Za čtvrté, lži. Spousta, k těm se za chvilku dostaneme. No ale hlavně za páté, aktivizace zapomenutých voličů. Lidí, kteří často ani nechodili volit, kteří se cítili zapomenuti, zrazeni systémem. A Vote Leave tyhle lidi zvládla najít a zaktivizovat. Our system will locate and target people that no campaign has ever targeted before. Cummings nevěřil, že je důležitá podpora politiků. Většinu z nich odsunul na druhou kolej. Úplně pak odmítl spolupracovat s Nigelem Faragem a UKIPem. Vadilo mu, že mluví hlavně o migraci, vnímal to jako zbytečně kontroverzní, no tak si Nigel Farage a UKIP založili vlastní kampaň, kde mluvili hlavně o imigraci a tím v podstatě za Vote Leave dělali špinavou práci. Teď byl ale čas vybrat Vote Leave tvář. Ne, tuhle fakt ne. Oficiální tváří Vote Leave se stal, chvilka napětí, Boris Johnson. Pro Krista pána, nemáme tam nějakou reprezentativnější fotku. Boris Johnson! Ne. Ne. We're going to be making decisions based on science and data. Vote Leave se tvrdě zaměřilo na data, algoritmy a sociální sítě. Všechny tyhle ty předchozí body vzali a vylili je milionům Britů na jejich monitory a displeje. Celkem se jednalo odhadem o 1 miliardu zacílených reklamních sdělení. O to, aby byly zacíleny správně, se postarala big data firma Aggregate IQ, blízce spojená s Cambridge Analytica. Samotná Cambridge Analytica pracovala pro Nigela Farage a UKIP. A pokud je vám tenhle název povědomí, ano, jedná se o firmu s obrovským skandálem v Americe, kdy Facebooku ukradli data milionů lidí. O tom jsem ale už mluvil ve videu Ví o nás všechno. Je vtipné, že na kameru šéf Cambridge Analytica zapojení do Brexitu popírá. We had absolutely no involvement in the Leave campaign. We did not do any paid or unpaid work for Brexit. V tajném odposlechu už ale mluví trochu jinak. We now undertake 10 national campaigns for Prime Minister or President each year. Malaysia we're working in. We did Lithuania, Romania, Kenya, and Ghana. Brexit campaign. Oh, and the Brexit campaign. Yeah. We don't talk about that. Oops, we won. Díky těmhle big data firmám mohlo Vote Leave poměrně přesně určit, které reklamní sdělení kterému voliči ukázat. Vyhodnotil algoritmus, že se daný člověk bojí Turecka v EU, ukázal mu tuhle zavádějící reklamu. Vyhodnotil, že mu vadí stav britského zdravotnictví, ukázal mu tuhle lživou reklamu. Vyhodnotil, že má rád ananas na pice, ukázal mu tuhle zcela pravdivou reklamu. No dobře, to poslední ne, ale věřím, že princip chápete. Why aren't journalists hounding us about it? The Metropolitan Commentariat are not our target, so they're not seeing our posts on their timeline. Vote Leave porušila zákon. V roce 2018 to uznala volební komise, takže suma sumárum vystoupení z EU bylo pro lidi hlasem protestu, nespokojenosti, touhy po změně, ale u mnohých taky výsledkem kampaně postavené na lžích. Kampaň za setrvání se jmenovala Britain Stronger in Europe a byla podobná jako britská kuchyně. Rozvařená, špatná, bez chuti a zápachu, sterilní. OK, dobře, abych dneska rád ještě usunul. Proboha, jak mohl být národ, co vaří takovéhle věci vůbec součástí Evropské unie? Se divím, že se evropští kuchaři nespojili a nevyvolali referendum o vystoupení britské kuchyně z Evropské unie. Tváří mohl být tady klidně Zdeněk. I'm afraid of no ghost.
Kampaň taky používala big data, ale místo na sociálních sítích investovala do drahých amerických poradců nebo každodenních průzkumů. Zaměřila se na ekonomiku a fakta, ale zapomínala na emoce. No a na těch Vote Leave postavilo celou svoji strategii. A kdo vyhrál, už víte. The UK has voted to leave the European Union. The UK has voted out. Electorate has taken the historic decision. The British people have spoken and the answer is we're out. Pro odchod hlasovalo skoro 52% lidí, o 1 300 000 víc než pro setrvání v EU. A co tenhle ten výsledek způsobil? Šílené věci, které podrobně probereme v druhé části. Upřímně, tyhle dvě videa byly jedny z nejtěžších, který jsem kdy napsal a natočil, takže budu rád za sdílení, komentáře a lajky. Klikněte a já jdu dotančit do druhé části. That was like the naughtiest thing you ever did, Prime Minister.